Dobrý večer. Já vás tady vítám za Greenpeace na přednášce, která se jmenuje Lidé proti uhlí. Každé úterý se tady konají nějaké přednášky. Jiné další dny se tady konají koncerty nebo divadelní představení, ale my tady přicházíme s nějakými přednáškami a pak debatou. Příští týden, v úterý, tady bude také přednáška, vlastně je panelová diskuze ohledně toho, jestli má smysl demonstrovat, tak se podívejte na Facebook, na pozvánku. Budeme to nahrávat dneska, takže to pak bude zhlédnutí na internetu pro lidi, kteří nemohou nebo nechtějí přijít. A já tady vítám Nicole Krejčovou, která je zkušená kampaňérka proti uhelným elektrárnám a uhelným dolům. A ona už vám řekne o těch jednotlivých projektech. Dobrý den, díky moc, že jste teda dorazili. Se tady něco poslechnout. Já bych chtěla říct, že budu moc ráda, když budete mít nějaké otázky, ať už v průběhu nebo na konci, i třeba na nějaké věci, které s tím úplně nebudou souviset, s tím, co tady bude řečené. A celé to tedy navazuje na něco, o čem tady mluvil minule Jirka, a to je vlastně nějaká protiuhelná kampaň Greenpeace, kampaň za vlastně ochranu klimatu, protože jsme nyní v nějaké té klimatické krizi, kterou už pozorujeme. Tak jo, tak můžeme začít. Úplně na úvod jsem tady dala, jak vlastně to s tím uhlím začalo, protože uhlí samozřejmě je zcela přírodní věc, která vznikla před 300 miliony lety díky tomu, že některé rostlinné zbytky tedy úplně neskompostovaly a vzniklo tedy uhlí, které my dnes používáme. To uhlí se používá vlastně na spalování, spaluje se tedy na tvorbu energie, na elektřinu, na tvorbu tepla. A přesto tedy mnoho lidí dnes proti tomu uhlí brojí a není to úplně nová záležitost, ale je to záležitost vlastně historická. Těch důvodů je vlastně i více. První je ten, o kterém už jsem tady trochu mluvila, to je tedy klimatická krize, jejíž dopady dnes již pozorujeme. Vlastně na celé zeměkouli i u nás. Projevuje se to lokálně třeba tady těmi požáry v Austrálii a dochází tedy k tomu, že spalováním uhlí se produkuje oxid uhličitý, který vlastně zvyšuje skleníkový efekt na Zemi. Tak, tady máme jednu z akcí české pobočky Greenpeace, kdy vlastně se poukazuje na to, kde skutečně ta klimatická krize začíná. Začíná při spalování fosilních paliv. Tak, ale kromě toho jsou to i ty lokální projevy, které často vybudí vlastně okolí lidi, kteří žijí v okolí dolů nebo elektráren, aby se zajímali a protestovali proti uhlí. A často to bývá právě znečistěné ovzduší. Jo, můžeme dál. Hluk, anebo tedy ničení krajiny. Tak, tady už máme i tu krajinu rekultivanou. Tady to je jezero Milada, Ústí nad Labem, což je tady zatopený uhelný důl, kde vidíme, že i po té rekultivaci, kterou se často vlastně zaklínají těžaři, tak ta krajina už prostě nejenom, že není stejná, jako byla před tou těžbou, ale je vlastně na první pohled ovlivněná. Tady to jezero, které tady to má i v názvu, tak je zcela jakoby jasné, že ten tvar i to okolí prostě nejsou přírodní. A protože musí být nějak dál jakoby tam takový management, že se to nenechá úplně zarůst, tak vlastně se to navrácení té přírodě bude trvat ještě dlouho. A zároveň vlastně přímo vedle něj nebo v jeho okolí jsou nějaké další stavby, jako je třeba ta teplárna Trmice, kterou vidíme vlastně přímo proti nám.
Takže ten pohled na to, že se prostě ze zatopených dolů stanou centra turistiky, tak ten se ukazuje být většinou lichým. Tak, kvůli všem tady těm důvodům dnes tady lidé požadují konec uhlí a tady vidíme mapku, která naznačuje, kdy ten konec uhlí má být. Jediné státy, které v Evropské unii ještě neohlásily konec uhlí nebo s uhlím neskončily, jsou tedy Polsko, Rumunsko, Bulharsko a Česko. Takže to je vlastně jedna z věcí, která je hodně důležitá, že i u nás by už konec uhlí měl být minimálně ohlášen. Tak, kvůli tomu protestují lidé tedy i přímo třeba v Praze. Tohle je tedy fotka z demonstrace Fridays for Future. A po těch demonstracích vlastně mladých lidí došlo ke vzniku uhelné komise, kdy tedy vláda se snaží spolu s odborníky, včetně tedy neziskových organizací, najít správné datum pro ukončení používání uhlí. Jeden z těch důvodů, proč lidi vlastně protestovali v minulosti kvůli uhlí hodně, bylo ničení obcí, kdy došlo tedy ke zničení 106 obcí a k nucenému přestěhování 90 tisíc lidí. Největší tady to ničení probíhalo vlastně v 70. a 80. letech, především v severních Čechách. Dole vidíte vlastně připomínku všech těch obcí, které byly zničené při protestu Greenpeace úřadu vlády. U nás vlastně už tohleto je teda minulostí, ale ty obce jsou neustále vlastně přesouvány například v Polsku. Tak tady vidíme tedy největší obec, která byla zničená v severních Čechách, a to je tedy Starý Most. A vlastně tam vidíme i to zachování toho kostela na Nanebevzetí Panny Marie, který byl tedy přesunut. Vlastně poslední obcí, která byla zbourána v České republice, byly Lipkovice, které tedy byly vlastně zbourány až po revoluci v roce 91. A došlo k tomu i přes tedy velké protesty, kterých se účastnili místní lidé, různí aktivisté, i tedy tehdy Greenpeace, i když ještě ne Greenpeace Česká republika. A vlastně pod těmi Lipkovicemi nebylo nikdy těženo. K té těžbě dojde možná až vlastně nyní. Kromě tady těch demonstrací proti ničení Lipkovic, tak vlastně nedocházelo přímo k protestům proti ničení jiných obcí, protože vlastně v té době, kdy docházelo k tomu bourání a k tomu rozhodování o bourání obcí, tak si vlastně lidé jako nedovolili vlastně protestovat, takže vlastně nedocházelo v podstatě k žádným protestům, ale na konci 80. let začalo docházet k protestům proti různým vlastně proti ničení životního prostředí, a to především proti znečištění ovzduší. Takhle vlastně probíhaly demonstrace v roce 89 v Teplicích, ale bylo jich vlastně víc na konci 80. let a byl to jeden z proudů vlastně sametové revoluce. Tak a protože to tedy byl jeden z těch důležitých požadavků, tak skutečně vlastně jedna z prvních věcí, která se vůbec rozhodla o životním prostředí po revoluci, tak byly limity těžby, které tedy stanovily, kam až se mohou rozšířit ty současné doly. A tím pádem některé doly byly vlastně úplně zastavené, hlavně ty, které byly přímo u nějakých lidských sídel. Tím se dostáváme vlastně k velkým protestům, které probíhaly především po roce 2000, kdy vlastně lidé bojovali za zachování těch limitů těžby, protože limity byly neustále vlastně probírány a skoro každá vláda se vyjadřovala k tomu, jestli je zachová nebo ne. Byl tam velký tlak na to, aby vlastně ty limity se nezachovaly a byla otevřena ta těžba navzdory limitům.
A jedno z vlastně ze sídel, které tím mohlo být ovlivněno, byl Horní Hřetín, což je tedy obec u Litvínova, které hrozilo přímo tedy to zbourání. A ohrožoval ji důl československé armády, který tedy dodnes existuje. Vidíme, že přímo prostě na té jeho hraně je zámek Jizeří, dneska tedy chráněná památka. A že vlastně i kvůli tady tomu dolu bylo několik těch obcí vlastně v okolí zbořeno. Takže Horní Hřetín vlastně bojoval o tu záchranu až do roku 2015, kdy vlastně došlo k prolomení limitů, ale ne na dolu ČSA, ale na jiném dolu Bílina, kde vlastně to neohrožovalo lidská sídla. Takže tehdy a také kvůli vlastně tomu, že se vyndali ze zákonů, vyndala ta možnost vyvlastnit lidi kvůli uhlí, tak vlastně byl ten Hřetín zachráněn. Já jsem to tady spíš dala proto, že vlastně ten boj za Hřetín trval strašně dlouho a byl do něj zapojená spousta spolků, místní lidé, prostě Greenpeace, Duha, Zelení, takže to byl jakoby velmi dlouhodobý boj a bylo to hodně postavené právě na místních lidech, kteří se vlastně rozhodli, že ten důl prostě nechtějí rozšířit a že nechtějí opustit tu obec. Dalším místem, kde dochází vlastně k velkým protestům a také už vlastně hodně dlouho, tak je elektrárna Chvaletice, která oproti těm ostatním elektrárnám a dolům není v severních Čechách, ale je u Pardubic, u Chvaletic tedy. A tam tedy došlo vlastně k takové situaci, kdy elektrárna už se měla zavřít a potom byla vlastně prodána s rukou firmy ČES, která je polostátní, do vlastně úplně soukromých rukou firmy Sevnu. A tehdy vlastně začalo její druhý život, kdy ta elektrárna, která je zastaralá a vlastně silně znečišťující, tak je používaná ještě mnohem víc než kdykoliv předtím. A teď tedy se lidé snaží vlastně hlavně o to, aby ta elektrárna byla zavřená, jak původně bylo slíbeno. Tohle je zrovna fotka z Klimakempu, který se u Chvaletic také vlastně konal. Jedná se o to, že tedy existuje uskupení Limity jsme my, které se snaží o vlastně konec uhlí v České republice a pořádá spoustu akcí, včetně přímých akcí, tedy nějakých akcí, kdy se třeba zablokovává nějaká elektrárna nebo nějaký důl. A tohleto je tedy jedna z akcí, kterou pořádali právě Limity. Ale těch akcí už byla celá řada vlastně. Tak a to jsou právě ty protesty, které u Chvaletic probíhají. Tady to je protest přímo na elektrárně, kde teda byly vyvěšené banery, které vyzývají k tomu, aby se elektrárna zavřela. A tady je jedna z mnoha jiných akcí, které byly pořádány. Tohle byl konkrétně vlastně akce před krajským úřadem v době konání krajského zastupitelstva. A týká se to výjimek, což je teď tedy věc, která je aktuální ve Chvaleticích, protože Chvaletice jako spousta jiných elektráren u nás požádala o udělení výjimek ze stanovených limitů pro znečišťující látky a ten proces se táhne vlastně už asi rok a půl, kdy se vlastně různě jakoby odvolává buď ta elektrárna nebo vlastně lidé. A jedná se tedy o to, že ta elektrárna se snaží vlastně ušetřit a nenamontovat takové filtry, které by měla a vypouštět tedy více znečišťujících látek, než by měla.
Tohle je elektrárna Počerady, která je zase jednou z těch elektráren v severních Čechách, velmi starou elektrárnou, která také vypouští spoustu škodlivin. Je to vlastně jedna z nejvíce znečišťujících elektráren u nás vůbec. A tam vlastně probíhal podobný spor jako u té elektrárny Chvaletice, ale byl trochu vlastně delší a šlo o to, jestli bude prodána tedy jako vlastně stará elektrárna, která by se v podstatě měla zavírat, tak jestli bude prodána do soukromých rukou. A to se bohužel nakonec na konci minulého roku stalo, takže se teď dá očekávat, že ta elektrárna bude provozována dál. Proto vlastně vzniklo několik různých iniciativ, které požadovaly konec téhleté elektrárny, její zavření a hlavně její neprodávání. A účastnili se toho vlastně i ti místní lidé, především tedy starostové některých obcí. Přidali se k tomu třeba i Louny nebo obec Dobroměřice. A vlastně to byl poměrně široký protest, ale bohužel musí pokračovat tedy. Tady máme další fotku tedy z akce Limitů, tentokrát na dolu Bílina. A tady vlastně jde hlavně o to, že dol Bílina je tedy takovou ikonickým dolem, protože při jeho otevření byly zničeny jenom obce v jeho okolí, ale byly zničeny i obce v Radovesickém údolí, kam byla vlastně vysypána ta první část výsypek. A ten důl je dneska už vlastně je vlastně hrozně hluboký, takže je níž, to jeho dno je níž než Hřensko. A jeho pokračování bohužel vypadá, že tedy bude ještě delší, než jsme si mysleli, protože jeho vlastník Severočeské doly, což je tedy dceřiná společnost firmy ČES, tak požádala o prodloužení těžby, a to do roku 2035. Tenhle požadavek získal vlastně prvotní pozitivní stanovisko v takzvaném procesu EIA, kdy dochází ke zhodnocení vlivu na životní prostředí. Přestože tam docházelo k velkým protestům, bylo tam vlastně 5000 připomínek v rámci toho procesu EIA. Bylo tam veřejné jednání, kam přijelo prostě 30 až 40 lidí, kteří se ptali, proč vlastně ten důl skutečně musí být rozšířen. A i vlastně přesto tedy tohleto stanovisko bylo udělené a teď tedy se čeká na to, co budou Severočeské doly dělat dál. Tím, že oni tedy plánují pokračovat tady v tom povolování a zatím tedy neohlásili, že by třeba od toho odstoupili. Tím se dostáváme k dalšímu dolu, který tentokrát není český, ale je to polský důl, který je ale na hranicích Česka a Německa. Je to důl Turov, taktéž hnědouhelný důl, do kterého vlastně stéká voda z České republiky podzemní a dochází tak k narušování vlastně zásob pitné vody, ale obecně i vody v krajině. Ten důl existuje vlastně asi 100 let, ale v té současné podobě, v jaké ho známe dneska, tak existuje asi od 70. let. A tehdy vlastně bylo stanovené, že nějaký jakoby revír uhelný, kdy a vlastně ta firma, která ho dneska vlastní, což je firma PGE, která je také polostátní, stejně jako je ČES, tak se snaží jakoby ten revír dodržet a chce ho prostě vytěžit až tedy do roku 2044 a až vlastně k českým hranicím. No, takže tam probíhal vlastně loni v dubnu takovýhle protest, kdy byla tam jakoby demonstrace, lidský řetěz na Trojmezí, které je vlastně blízko tady toho dolu. A od té doby, ale už i vlastně předtím, tam dochází zase k nějakému boji těch místních, kteří tentokrát teda
nebojují jenom proti těm věcem, jako je hluk a prach, ale i tedy ta ztráta vody, což není úplně taky ojedinělá věc, ale u některých dolů se prostě objevuje. No, bohužel i tam došlo k nějakému rozhodnutí EIA, taktéž pozitivnímu, i když, nebo kladnému, i když teda tam bylo mnoho připomínek, které nebyly vypořádány, především z české strany. A nakonec tam došlo tedy i k udělení povolení těžby na dalších 6 let, což bylo úplně vlastně neveřejný proces a nikdo vlastně se ho nemohl účastnit. Takže to je jedna z věcí, na kterou si vlastně stěžujeme jak u Evropské komise, tak u Evropského parlamentu. A teď v současnosti tedy doufáme, že Česká republika podá na Polsko žalobu pro porušení těch unijních směrnic a už vlastně jsou nějaké kroky, které tomu napovídají, ale bohužel tedy vláda se stále nevyjádřila, jestli to hodlá nebo nehodlá udělat. Takže to je takový tedy specifický důl, protože tam došlo, tam je vlastně je prostě z jiné země, než naše Česká republika, která je jinak tedy plná dolů a elektráren také bohužel. Tak. A to je všechno. A já tady očekávám tady nějaké vaše dotazy nebo připomínky nebo komentáře. Jestli někdo má. Já si můžu vždycky zopakovat do toho mikrofonu tu otázku. Jo, dobře. Tak. Tak, dobrý. Já mám jednu. Mě teďka zajímá to OKD, co se tam děje v té Ostravě. Já jsem pochopil, že to vedení vlastně může trochu za to, že ti horníci se tam všichni nakazili a že Greenpeace s tím něco dělá. A zároveň se do toho teďka rozhodlo o tom, že ta těžba teď nebude končit, protože by hrozily protesty a že bude končit až o rok díl nebo něco takového. Jestli by to šlo nějak shrnout. Jo, takže OKD je firma, která je dneska už státní, zase vlastně těží v Moravskoslezském kraji, konkrétně teda u Karviné, a těží černé uhlí, to znamená hlubinná těžba tam probíhá, má to vliv vlastně nejenom tady ty různý hluk, prach, ale především tam dochází k narušení těch geologických struktur, různě se tam vlastně propadají nějaká místa, dochází tam k praskání domů a tak dále. A dlouhodobě tam tedy se jedná o tom, že se ta těžba ukončí, protože už je vlastně nerentabilní. Teď tedy došlo k tomu, že se tam začal šířit koronavirus a vlastně nikdo tam ten důl jakoby nechtěl zavřít. Pořád vlastně byla jakoby snaha tam udržet tu těžbu. A až teda pod velkým tlakem a po několika týdnech tam k tomu zavření došlo, Greenpeace tam tedy podalo trestní oznámení na tu krajskou hygienickou stanici za to, že tedy nezasáhla. A co se týče ukončení té těžby, tak o tom se teď jednalo, ale vlastně nerozhodlo se o tom. Takže tam se má jednat znovu na podzim. Mě by asi zajímalo, jakou alternativu obecně jako navrhujete. Mm-hmm. Jo, děkuju. Takže tady je otázka, jaké jsou alternativy spalování uhlí a jak je to s jádrem. Tak, kdyby to někoho zajímalo do detailu, tak určitě doporučuji tu předešlou přednášku, kterou jsme tady měli, kde se to hodně rozebíralo. Ale jinak je to tak, že tedy ty alternativy, které jsou, tak jsou určitě obnovitelné zdroje energie. A těch je dneska už teda celá řada, ať už jsou to solární zdroje, větrné,
i ty vodní, když tam samozřejmě můžou být nějaké negativní vlivy na to životní prostředí, ale třeba tady u té soustavy zatopených dolů v severních Čechách, tak se jedná o tom, že tam budou přečerpávající elektrárny vlastně mezi těmi jednotlivými doly. Takže jsou nějaké možnosti, jak tady tu kapacitu ještě navýšit. A vlastně, no, tak abych to nějak shrnula, takže jde tedy o to, že ten náš pohled je takový, že musíme tedy omezovat, omezovat to uhlí a naopak navyšovat vlastně obnovitelné, kapacitu obnovitelných zdrojů, což se teď zatím moc vlastně nedaří. Ta kapacita zůstává poslední roky poměrně stejná. A pak je velký další takový balík a to je třeba, to jsou úspory určitě, které se týkají všeho možného, ať už budov, průmyslových provozů a tak dále. Tohle všechno by měl určitě podporovat stát nebo i třeba místní samosprávy různými prostě pobídkami, dotacemi a tak dále. Zároveň my hodně podporujeme tu decentralizaci sítě, to znamená vlastně podporu družstev, samospráv, různých skupin vlastně obyvatel, které si budou produkovat sami energii, hlavně kombinací prostě těch různých obnovitelných zdrojů. A všechno tohle je možné i díky vlastně velkému rozvoji baterií, které dnes již tedy umožňují do nějaké míry i skladovat tu energii a taky vlastně se zvyšováním účinnosti těch obnovitelných zdrojů. Co se týče, jo, a teď ještě to jádro, takže s jádrem je to tak, že my jako organizace jsme proti jádru, protože je to vlastně nebezpečná technologie, která prostě je samozřejmě nebezpečná tím, že může dojít k nějakému jadernému výbuchu, ale vzniká například přitom i tedy jaderný odpad, který se musí někam ukládat, což třeba u nás není do dneška vlastně vyřešené. Musí se taky nějakým způsobem vlastně vytěžit někde ten uran. A pak jsou tam ještě ty věci, že i takové jakoby, když odhlédneme tady od toho nebezpečí jádra, tak jsou věci jako například to, že ty jaderné elektrárny stojí spoustu peněz, dlouhodobě, nebo vlastně jakoby ty poslední pokusy o stavbu jaderných elektráren, tak ukázaly, že vlastně se nevyplatí, že stojí mnohem víc, než bylo původně plánováno, ta stavba trvá mnohem déle, než bylo plánováno. A to především proto, že no vlastně jako z několika důvodů, ale jeden z nich je i to, že tam opravdu musí být jakoby silná bezpečnostní opatření. A to se poměrně špatně dodržuje. A takže my určitě jsme tedy proto, aby se jádro vlastně opustilo. Dotaz je na uhelnou komisi a stínovou uhelnou komisi, takže uhelná komise tedy vznikla jako projekt vlády na to, aby došlo tedy k nalezení toho termínu pro ukončení uhlí v České republice. Zatím nedošlo vlastně k žádnému výsledku, ani nějakému jako mezivýsledku, takže my vlastně čekáme, co se bude dít, jak ta uhelná komise bude pokračovat. Vznikají tam různé scénáře na to, jak může vypadat to opuštění uhlí, které byly vlastně prezentovány přednedávno v médiích, takže se uvidí, jak tam budou rezonovat v té uhelné komisi. A potom tedy vznikla stínová uhelná komise, která je složena z lidí, kteří si přejí vlastně konec uhlí, jsou tam odborníci, jsou tam místní lidé a tahle komise, kterou my tedy neorganizujeme, tak ta
každopádně má taky vlastně jednání a navrhuje různé věci, které se týkají konce uhlí. A vlastně je tam nějaká možnost, že to bude ovlivňovat vlastně také tu debatu, která se někdy je velmi vlastně jednostranná, že se tam třeba diskutuje jenom ekonomika nebo jenom nějaká momentální situace a není tam vlastně ten pohled do té budoucnosti nebo přesně na ty místní lidi nebo něco takového, nebo nějaké trendy naopak jako ze zahraničí, takže takhle vlastně to s tou komisí uhelnou a no. To je asi všechno.